Ahoj, dneska bych se rád podíval na jedno složitější, lehce asymetrický CDGčko. Konkrétně se jedná o hru Výmar a to, že hra existuje, jsem se dozvěděl na jednom českém YouTubeovém kanálu, kde ji tuším doporučoval Petr Mojžíš a jelikož mě jeho doporučení zaujalo a hra bohužel momentálně není k dispozici, čeká se na dotisk, tak jsem se rozhodl, že si ji vytisknu a vyzkouším, jestli stojí za to do ní investovat 3 500, protože je poměrně drahá, sice je v ní docela dost komponent, ale přece jenom za 3 500 většinou už na trhu jsou nějaký figurkovky. A samozřejmě, jelikož je to hra pro 4 hráče, tak potřebuju to naučit další 3 lidi a samozřejmě nejlepší, jak se to naučit, je z nějakého videa, protože tady ta docela komplexní hra zabere docela dost vysvětlování a rozhodně bude lepší, když ty lidi to budou mít nakoukaný a já už pak budu moci jenom navázat na tohleto video a popřípadě dovysvětlit nějaký detaily. A jelikož ta hra je docela komplexní, tak nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na setup. Jako první, co musíte udělat, tak je dát tuhletu obrovskou desku někam doprostřed stolu. Samotná deska je potom rozdělena do 4 sektorů. První sektor jsou tyto města, kde se budete snažit získat nadvládu nad městem, respektive tam umisťovat svoje báze. Další sektor je tady parlament, tam se samozřejmě budete snažit dostat převahu. V případě, že se některým krajním stranám podaří získat převahu, tak automaticky vyhrávají. Další sekce je tady taková ekonomická, kde jsou některé treky, které potom se vyhodnocují na konci každého kola. A poslední, 4. sekce je sekce, kterou asi znáte z Churchilla. Jsou tady vždycky umisťovány určité otázky a tyto otázky se pak snažíte přetáhnout na svoji stranu. Samozřejmě, kdo tuto otázku vyhraje, tak pak si ji může vyhodnotit a má za to nějaké bonusy. Jako první, co bych teda při setupu udělal, tak nasetupoval si tyhle ty jednotlivé tracky. Máte tady určitý ukazatele, vždycky si je dáte na to první místo. Tento track vám ukazuje stupnici diplomacie, jsou tady jednotlivé otázky, zároveň jsou tady k tomu přiřazené datumy, kdy se tyto otázky vyhodnocovaly v reálu. Dále tady máte ekonomickou situaci, respektive track. Samozřejmě, že to nechci dáte hned na začátek. A jako poslední tracker máte tento tracker, který vám řekne, v kterém kole se akorát nacházíte. Jak je tady vidět, tak plná hra se hraje na 6 kol. Začínáte v prvním, v případě, že budete hrát zjednodušenou hru, tak budete hrát jenom na první a druhé kolo. Jako další věc, co byste si měli vybrat, tak samozřejmě svoji stranu. Na výběr máte ze 4 reálných stran, které v meziválečném Německu existovaly. K dispozici máte buď klasické demokratické strany, tady Centrum a SPD. Zatímco Centrum je spíš klasická pravicová strana, tak SPD je klasická demokratická levicová strana. Zbylé 2 strany jsou už pak z krajního spektra a máte buď na výběr tady DNVP, což jsou nějaký umírněný náckové, a pak tady máte KPD, což jsou klasický komunisti. Tuším, že na krabici je napsáno, že to není nutný hrát jenom ve 4 hráčích, ale co jsem koukal, tak solo hra, ta je spíš výuková a pak v pravidlech ještě byly další 2 scénáře, bohužel oba 2 scénáře byly opět pro 4 hráče. To znamená, buď to můžete hrát ve 4, pokud se vás nesejde 4, tak máte smůlu, můžete si to zahrát pouze jako solo, respektive tu výukovou hru. Jelikož ten setup je pro všechny 4 strany poměrně stejný, tak dejme tomu to budu vysvětlovat tady na SPD straně. To znamená, hráč, který bude mít stranu SPD, tak jako první, co si musí vzít, tak svoji desku. Každá strana má tu desku separátní. Tady vidíte, jsou nahoře loga tý který strany, my si teda vezmeme desku SPD, jsou tady 4 desky stran, plus je tady ještě deska vládní strany. V tomto případě je teda potřeba si desku umístit někam k sobě. Mně se tady samozřejmě nechce tenhle ten board sklízet a pak při vysvětlování hry ho znova skládat dohromady, takže já to budu vysvětlovat takhle na tom boardu. V krabici byste pak měli mít jednotlivý mýply, té které barvy. Zároveň jsou tady jednotky, které pak se snažíte umisťovat do měst a samozřejmě pomáhají té vaší straně prosazovat jejich zájmy. A následně každá strana má pak svůj balíček karet. A jako poslední, co tady máte,
tak je tady parlament, to znamená, jestli jste ve vládě, anebo ne. Jako první věc, kterou bych si udělal, tak vysypal si jednotlivý meeply a zároveň si potom můžete připravit i jednotky té které strany. Setup karet je velice jednoduchý. Každá strana má takzvaný karty agendy. Je to napsaný zde. Vždycky jsou 4 a v každém kole na začátku si budete vybírat z těchto 4 karet agendu, která bude pro to, které kolo aktuální. Jsou tady určité výhody, respektive určují směr, kterým se budete chtít vydat. Některé například vám umožňují lépe dávat jednotky do měst, další vám, jelikož jste demokratická strana, tak vám pomůže lépe prosazovat ekonomické zájmy a tak dále. Tyto 4 karty potom patří do této sekce, kde je napsáno karty agendy. Zbylý balíček, to už máte karty, se kterými hrajete na začátku, ale nehrajete se všema. Je potřeba si tady vyčlenit karty, které mají tady v pravém horním rohu nějaký písmeno. Například SPD má tady Dčko a potom Lko. Karty by měly být rozdělené na 3 balíčky. Tady máme tyhle ty s písmenama. Ty dáme někam takhle stranou, protože ty potom přijdou do hry až později. V samotném začátku potom budeme začínat s kartama, které tady žádný písmeno nemají. Ty samozřejmě zamícháme a umístíme do této sekce, kam patří takzvaný dobírací balíček. V případě, že budeme mít nějaké karty odhozené, tak do této sekce je pak klasický discard pile, to znamená odhazovací balíček. Do této poslední sekce potom patří karty malých stran. V případě, že tady ta strana bude ovládat nějakou menší stranu, menší strany jsou tady reprezentovány těmhle kartama. Na začátku SPD začíná s touhle DDP stranou. DDP potom ještě může ovládat centrum. Nikdo jiný tuto stranu ovládat nemůže. V tomto případě teda dáte stranu SPD nahoru do této sekce. A jelikož SPD začíná hru ve vládě, respektive jako kancléř, tak do této sekce si potom dáte tenhle ten velký kulatý žetonek. Další, co byste měli udělat, tak tyto počáteční jednotky si dát na svůj board. Problém je v tom, že SPD nezačíná s žádnou počáteční jednotkou. Všechny jednotky má takzvaně mimo board, nemá žádný připravený jednotky, který by mohla poslat do měst. Kdybyste například hráli s komunistama, ta jich naopak má připravený do počátečního kola spousty, který jednotky kam patří, je to jednoduchý, je to tady opět předtištěný. V tomto případě, kdyby v této sekci byly nějaký obrázky té které jednotky, tak jednotku vemete a dáte ji takhle do této sekce. V případě, že je zde, tak to znamená, že jednotka už je jakoby sformovaná, aktivní a můžete je nasazovat do jednotlivých měst. Ty, které jsou v rezervě, tak jsou potom nakreslený tady. Tady vidíte, že tyhle ty 3 žetony jsou v této sekci, kde je napsáno rezerva. V tomto případě teda nepatří sem, ale patří takhle pod ten board. V průběhu hry pomocí určitých karet si je můžete nasadit, jakoby sformovat, a tím pádem už pak je budete moct používat. Abych to nevysvětloval jen tak naprázdno, tak tady je vidět, že startovací jednotky, máte tady 6 jednotek pro ty komunisty a tady potom tady vidíte spoustu, respektive 8, které jsou pak v zásobě, které opět můžete dostat na plán pomocí karet. A jako poslední věc byste si tady na ty plány měli rozmístit jednotlivý meeply. Já už tady mám teda rozmístěný nějaký ty ostatní strany, ale pojďme si to vysvětlit na té SPD verzi. Pořadí a kolik meeplů budete rozdělovat, tak potom je na straně 7. Je to vidět zde, tady vidíte, že začíná SPD, potom centrum, komunisti a pak tyhle ty černý. Vždy je tady napsáno, že 6 figurek můžete roztrkat do města a 7 figurek pak dáte do parlamentu. Jelikož jsme SPD, tak jdeme jako první, vezmeme si takhle 6 meeplů a meeply můžeme dát do jednotlivých měst. Město můžeme zvolit jakýkoliv, jediná podmínka je ta, že do jednoho města můžeme umístit maximálně jednoho svého meepla při tomhletom setupu. To znamená například takto. A potom samozřejmě bylo tam napsáno, že máme vzít ještě 7 meeplů svý barvy a umístit je do parlamentu. To znamená takto. V parlamentu je to takzvaný dvojvrstvý board, to znamená máte tady vyřezaný jednotlivý místa pro ty svoje meeply
případě, že vám parlament trošku přeteče a už tam nebude možnost, kam toho mípla umístit, tak ho dáváte do této sekce. A jako poslední věc vezmete si tenhle ten váleček a dáte si ho do této sekce, které vám značí rezervy. Všechny strany začínají na nule. A jako poslední je potřeba si nasetupovat ještě tenhle ten bordík vládních stran. Tenhle ten bord ovládají ty strany, které jsou momentálně jakoby ve vládě. Opět je to jednoduchý, je tady napsaný startovní jednotky, to znamená většinou jsou tyhle ty obušky, to znamená policejní jednotky, samozřejmě se o tom ještě zmíním, vždycky ovládá vládní strana, většinou to jsou dvě vládní strany, které spolu utvoří koalici, po případě kdykoliv je může ovládat ještě modrá strana centrum. To je z toho důvodu, že modráci nemají žádné jednotky a z toho důvodu mají přístup vždycky k těmhletěm policejním jednotkám. V tomto případě jsou tady přetištěný 5 policejních jednotek plus je tady jedna, tady ta říšská armáda obyčejná a pak je tady ještě taková vylepšená s červeným okrajem. Tady ta německá armáda tak potom má ještě dvě strany, černou a ono to tady není vidět, protože se mi to trošku rozpilo a bílou. Na tenhle ten board při setupu patří vždycky tou bílou stranou nahoru. Zbytek jsou potom samozřejmě v zásobě, tak jak je to přetištěný zde, kde je napsáno, že přicházejí do hry až v rámci určitých karet. V případě, že jsme si teda nasetupovali svoji desku, tak tu můžeme rozložit počáteční stav, který by měl reprezentovat poválečné Německo v roce 1918. Další, co musíte nasetupovat, tak jsou tyto jednotlivé otázky. Je to velice jednoduchý. Tady máte přetištěný vždy symbol, který je na té otázce. To znamená, v případě, že tady máte například dva symboly, tak tyto žetonky tady máte dvakrát. Jednou je tady římská jednička, po druhý je tady římská dvojka. To znamená, římskou jedničku jako první a římskou dvojku dáte na tu druhou pozici toho stejného obrázku. Tyto žetonky, které značí chudobu, na druhé straně je potom prosperita, tak je pak potom potřeba rozdělit do náhodných měst. Náhodné města se určují tak, že hodíte dvěma kostkama. Tady vidíte číslo 11, sečtete to a tady na této tabulce si najdete 11 a vidíte, tento žetonek máme umístit tady do tohohle města. Dejme tomu například, že by nám to vyšlo ještě takhle a dejme tomu takto. A jako poslední věc ještě je potřeba dát počáteční žetonky do těchto těch boxíků. Tenhle ten chlíveček potom značí celou zemi, to znamená v případě, že tady máte nějaké žetonky, tak tyto žetonky reprezentují, jaká je nálada v celém Německu. Ostatní věci, které už se na bord nevejdou, tak je pak potřeba si vyložit někam vedle hrací desky. Například tady máte ještě žlutý otázky, protože do této sekce patří pouze bílý. Žlutý otázky potom se používají v případě, že to řekne nějaká karta. Dále tady máte ještě takovýhle čtverečky. Tyto čtverečky potom reprezentují určité postoje vaší strany. Opět máte tady bílý, po případě žlutý. Žlutý většinou přicházejí z nějakých eventů, bílý potom z karet, když vám to nějaká ta obyčejná karta řekne. Tohle to by byl teda nasetupovaný plán a žetonky, který na něm budou začínat. Další, co je potřeba, je to samozřejmě hra, která obsahuje karty, takže bych si nasetupoval jednotlivé balíčky, které pak budete ve hře používat. Jako první, co je potřeba, je si sestavit takzvaný timeline balíček. Samotný timeline balíček se skládá ze 4 druhů karet, a to pro každý období jeden balíček a následně jsou tady ještě takzvané obyčejné karty. Rozdělení je jednoduchý, tady tohleto první kolečko, který je, tak obyčejné karty mají šedý podklad. Další balíček pro první období, tak má tady žlutý podklad. Následně pro druhý období má tady oranžový podklad. A pro třetí období, to znamená kolo 5 a 6, tak má podklad hnědý. V tomto případě samozřejmě začínáme v prvním kole, takže vezmeme obyčejné karty šedé a zároveň vezmeme tady karty se žlutým podkladem. Balíček bychom měli vzít, zamíchat a vytvořit tak dobírací balíček timeline karet.
Zbytek karet potom můžete odložit, budete je potřebovat až v třetím a čtvrtém kole, po případě tyto karty v kole pátým a šestým. Další, co si musíte nasetupovat, tak jsou takzvané karty kola. Opět hrajete na 6 kol, to znamená, tady máte žlutý období, oranžový období a následně potom hnědý období. V tomto případě jsou karty seřazené už od vývojářů, to znamená, tady máte jedničku, dvojku, trojku až šestku. V tomto případě si je seřadíte od jedničky do šestky a dáte si je vedle hrací desky. A poslední karty, které byste si měli nasetupovat, tak jsou tady karty diplomacie. Většinou to jsou nějaké diplomatické otázky, se kterými se to meziválečné Německo muselo vypořádat. V tomto případě je potřeba si je opět seřadit exaktně tak, jak chtěli vývojáři. Abyste se nemuseli koukat někam do manuálu, tak je to velice jednoduchý. Tady máte všechny ty otázky vypsané. Například tady vidíte, že máte napsaný 1918 Kampajne, to znamená jako první kartu si dáte 1918 Kampajne. Následně potom tady máte třeba 1919 Versailles, to znamená jako druhá karta bude tady jednání ve Versailles. Takto přesně podle tohohle tracku si ty karty seřadíte a opět dáte vedle hrací desky. Diplomatické karty by měly patřit někam semhle. Karty kola, který máte seřazený od jedničky do šestky, potom byste měli dát do tohoto místa. A timeline karty, který máte samozřejmě zamíchaný, tak by pak měly přijít někam semhle. A jako poslední si vezmete tady tenhle ten žetonek neutrálního prezidenta, který není příslušný ani k jedné těch čtyř stran a dáte si ho do této sekce. Když jsme tady dokončili setup, tak pojďme si ještě vysvětlit, jak se tady ta hra hraje zjednodušeně. Jak jsem říkal, v případě, že hrajete základní hru, tak hraje se to na 6 kol. Samozřejmě začínáte v kole číslo 1. Každý kolo reprezentuje určitý období, kterým si Německo procházelo. Každý kolo potom má 4 fáze. První fáze je velice jednoduchá. Tady vezmete akorát tuto kartu kola a jak tady vidíte, jsou tady určitý věci, které musíte vyhodnotit. Jak jsem říkal, ty karty jsou pevně seřazené, to znamená, v případě, že budete hrát znova a znova, tak vždycky budete vyhodnocovat tu samou kartu hned v tom prvním kole. Opět mělo by to odrážet nějaký reální věci, které se v tom roce 1918 v Německu staly. V tomto případě tady vidíte, že budete dávat semhle nějaké otázky a následně jsou tady ještě potom určité žetonky, které se dávají na mapu. Samozřejmě podrobně bych to pak vysvětlil, až budu vysvětlovat tu první fázi. Druhá fáze se potom jmenuje agenda fáze a jak už z toho názvu vyplývá, tak jednotlivé strany si budou volit svoje karty agendy. Jak jsem říkal už předem, některé tady karty agendy vám pak umožňují do toho balíčku zamíchat i další karty, které máte momentálně stranou. To znamená, v případě, že vám to ta karta agendy umožní, tak si samozřejmě potom zamícháte do dobíracího balíčku ten který písmenkový balíček a následně si každý hráč sformuje svoji ruku. Každá ruka pro jednotlivé kolo by se měla skládat ze dvou timeline karet a následně byste si měli ještě dobrat 3 vrchní karty z vašeho dobíracího balíčku. V tomto případě byste měli mít na ruce nejméně 5 karet. Proč říkám nejméně? To je z toho důvodu, že tady občas karta agendy vám umožňuje si líznout nějakou kartu dodatečně. V případě, že máte karty na své ruce, tak můžete jít do fáze číslo 3 a to je takzvaná impuls fáze, kde samozřejmě trávíte nejvíce času a to z toho důvodu, že musíte zahrát všechny karty, které máte na ruce. Karty se hrajou tak, že hráč, který je na řadě, vyloží kartu, vyhodnotí ji a v momentě, kdy vyhodnotí, tak jde hráč po jeho levici a takhle se samozřejmě otočí řada, až pak máte možnost zase hrát vy. V momentě, kdy vyložíte všechny karty, respektive kdy všichni hráči zahrajou všechny karty, nikdo už nemá žádnou kartu na ruce, tak kolo končí a jde se do poslední fáze a to je takzvaná politická fáze a zde se vyhodnocují jednotlivé sekce na tom boardu. Budu to samozřejmě ještě vysvětlovat později, ale vyhodnotí se tady parlament, vyhodnotí se tady otázky, vyhodnotí se tady
tyhle ty stupnice a v případě, že nedojde k nějaký vítězný podmínce, tak se pak pokračuje do dalšího kola. A samozřejmě všechno to začíná na novo. Konec hry potom nastává v momentě, kdy tenhle ten ukazatel dojde do šestého kola a samozřejmě celé to kolo proběhne. V tomto případě, pokud nenastane žádná vítězná podmínka, tak vyhrává ta strana, která má nejvíc vítězných bodů. V tomto případě se této vítězné podmínce říká, že republika přežila. Předčasné ukončení hry potom může nastat z několika důvodů. První důvod, jak jsem říkal, máme tady krajní strany, jak na levici, tak na pravici. Krajní strany se snaží o to, aby ovládly alespoň 4 města, to znamená, v těchto městech měli svoje žetonky základen. V případě, že například komunistům se podaří tenhle ten žetonek dostat do 4 měst, po případě toto město Berlín se počítá za 2 body, tak i hned vyhrávají hru. Samozřejmě o to samý se potom snaží tady krajní pravice, která dělá to samý. V případě, že se jim to podaří tyto žetonky černý rozšířit do 4 měst, po případě samozřejmě Berlín je za 2 body, takže 2 města a Berlín, tak v tomto případě opět krajní pravice vyhrává i hned hru. Další možností, jak pravičáci můžou po případě levičáci vyhrát hru, že tady v tomto parlamentu se jim podaří ukořistit 50 a více procent. V tomto případě samozřejmě nevyhrávají i hned hru, protože tady ten parlament se vyhodnocuje až v té poslední čtvrtý fázi, ale v případě, že se vyhodnotí parlament a nějaká ta krajní strana tam má 50 a více procent, tak v tomhletom případě opět nastane konec hry a ta strana, která to má, tak vyhrává. Další podmínka, která může nastat, respektive ukončit hru, a to tak, že ani jedna strana nevyhrává, tak je potom, když se tenhle ten boxík zaplní žetonkama a následně během hry potom chcete dát další žetonek a už nemáte kam. V tomhletom případě depresivní nálada v Německu přesáhla určitých hranic a všechny strany prohrávají a bohužel ani jeden z těch hráčů nemůže zaznamenat vítězství. A poslední věc, která může ukončit hru, tak je tenhle ten ukazatel NSDAP. Jak jste asi zaznamenali, tak v této hře se nedá hrát za nacisty. Tady ta strana se postupně dostává k moci, respektive je možný, že vám tady bude svinit v parlamentu. A to z toho důvodu, že ve hře jsou potom ještě takovéhle hnědé mýply, které potom, když samozřejmě umístíte do parlamentu, tak už se jich nezbavíte a tím pádem vám tam zabírají místo. A zároveň potom ještě do této sekce buď umisťujete samotný nacisty, po případě některé karty vás tam nutí umístit například svoji figurku. V momentě, kdy tady zaplníte, jak tady vidíte, dejme tomu poslední figurkou, tady úplně u tohohle posledního políčka je napsáno Game Over. V případě, že se to stane, tak samozřejmě opět hra končí. Takže to by asi tak bylo ve zkratce, jak se tady ta hra hraje a pojďme se teda podívat na jednotlivý kola podrobněji. Takže jak jsem říkal předtím, začneme tou první fází a to je takzvaná fáze republiky. Jako první, co musíte udělat, samozřejmě ne v prvním kole, ale posunout ukazatel o +1. Další věc, co musíte udělat, tak je vyhodnotit tuto kartu kola. Dejme tomu, že to budu vysvětlovat pro to první kolo, aby jsem to nekomplikoval, takže vezmu tuhle tu první kartu a dělám to, co je tady napsané. Karty se vždycky vyhodnocují od zhora dolů. V tomto případě mi to tady ukazuje, že mám vzít jeden z těchto žlutých otázek a dát ho na pozici 0. Otázku, kterou musíme vybrat, je tady napsaná, je to Protecting Republic Law. To znamená, odsud vezmu otázku, která má tady ten samý text, a dám ho na pozici 0. Jelikož tady těch otázek je spoustu a ne všechny by se takhle vešly naštusovat na sebe, pak by to samozřejmě nebylo přehledný, tak pozici 0 tady reprezentuje tady ta lupa. V tomto případě teda, když dáváme něco na pozici 0, nedáváme to semhle, ale dáme to tady do té lupy. V tomto případě jsme teda vyhodnotili tu první řádku a jdeme na další řádku. Tady je problém, že je napsaný už politik fáze. My jsme momentálně v té republikové fázi a v tomto případě už vyhodnocování karty skončíme, protože ve vyhodnocování potom budeme pokračovat až v té čtvrté politické fázi. V tomto případě si teda dáme tu kartu naspátek a teoreticky, protože jsme v prvním kole, tak můžeme
tuto první fázi ukončit a jít na fázi číslo 2. Co se však může stát, že v kole prvním nejsme a že přejdeme se žluté fáze do takzvané oranžové, po případě z oranžové do hnědé. V tomto případě je potřeba si ještě tady upravit takzvaný timeline balíček. Úprava je trošku složitější, a to z toho důvodu, že pokud přecházíme například ze žluté do oranžové fáze, tak je potřeba si tady z tohohle balíčku, s kterým jsme hráli předchozí dvě kola, vyřadit všechny žluté karty a místo nich potom zařadit ty karty oranžové. To znamená, v případě, že jsme v oranžové fázi, tak v tomhletom balíčku, s kterým budeme hrát, s tím timeline balíčkem by neměly být žádný žlutý karty. Respektive by tady neměl být žádný kroužek se žlutým podkladem. V případě, že si teda ten balíček upravíme tak, aby byl aktuální pro barevnou fázi, ve který akorát hrajeme, tak pak samozřejmě ho zamícháme, dáme opět naspátek a můžeme přejít do fáze číslo 2. Fáze číslo 2 už je trošku složitější. Jak jsem říkal už v tom přehledu, tak jako první, co musíte udělat, vzít si samozřejmě tajně svoje agenda karty, podívat se na ně, zhodnotit situaci, která na tom bordu panuje, rozmyslet si, jakou strategii chcete hrát, protože jak jsem vysvětloval na začátku, tak jednotlivý ty agendy karty vám pomáhají v určité typu strategie. Například tady vidíte, v případě, že si vyberete agendu obrana demokracie, tak vám do balíčku umožní si přidat karty s písmenem D. Tady potom vidíte napsaný, co vám ten balíček přinese, to znamená, budou tam nějaký karty, které vám pomůžou dostat do této sekce jednotlivé jednotky, s kterými potom budete moci soupeřit proti ostatním v jednotlivých městech. Do té doby, než tady budete mít ten balíček, tak tyto jednotky nebudete moc použít, protože nebudou k dispozici, nebudou respektive sformovaný. A zároveň jsou tady potom ještě nějaké další věci, které vám ta která agenda umožní. V případě, že jste si teda rozmysleli, jakou agendu použijete, tak stále to máte tajný. Tento balíček si dáte někam stranou a tuto kartu zatím dáte tajně. Čekáte, než všichni ostatní hráči si vyberou svoji kartu agendy. Ještě v případě, že budete hrát v nějakých dalších kolech a budete mít třeba tady předchozí kola vybranou tu obrana demokracie, tak samozřejmě není nutný ji někam dávat stranou, protože jste ji měli v předchozím kole. Normálně si všechny karty vemete a vždycky si vybíráte z těch 4. V případě, že si teda všichni hráči vybrali svoji kartu a mají takhle tajně otočenou lícem dolů, tak v tento moment všichni simultánně otočí svoji kartu agendy a začnou ji vyhodnocovat. V tomto případě si teda vezmeme balíček karet D, zamícháme si to do svého dobíracího balíčku, dobírací balíček si potom dáme opět do této sekce a budeme mít samozřejmě připravený balíček na dobírání karet. Ještě, kdyby jsme byli v nějaký pokročilejší fázi, respektive v nějakých dalších kolech a měli už sformovaný odhazovací balíček, tak v tento moment, kdy formujeme nový balíček tím, že si tam přidáváme balíček písmen, tak v tomto případě vezmeme i odhazovací balíček a celý ho zamícháme. Naopak, v případě, že bychom žádný balíček písmen nepřidávali, tak pozor, odhazovací balíček zůstává stejný. Respektive odhazovací balíček mícháme až v momentě, kdy nám dojde tento dobírací. V případě, že bychom tam teda měli ty témata, tak každý může prostě to téma vzít. Většinou, když je to na nule, tak to samozřejmě ničemu nevadí. Občas ta nějaká karta agendy mu řekne, že například si to může dát žeton otázky až třeba na nějakou pozici s určitým číslem. To znamená, například mu řekne, že tenhle ten žeton jednotek si má dát na pozici číslo 4, to znamená veme a dá si to takhle k sobě na 4. V případě, že tam budou nějaké jiné věci, než jsou tyhle ty žetonky otázek, tam už potom na pořadí záleží. V této hře potom platí jedno zlaté pravidlo. V případě, že je nějaká remíza, po případě neschoda, tak tyto věci vždycky řeší kancléř. V tomto případě jsme kancléře my jako SPD a pořadí
vždycky určuje kancléř, to znamená, on může určit jak sebe, popřípadě někoho jiného, kdo bude začínat, a následně potom od toho hráče už to jde podle směru hodinových ručiček. V tomto případě tady už jsou potom umístěvány meeply do jednotlivých měst. Tady je problém, že v případě, že se takhle město zaplní, tak v případě, že by vám tady nějaká karta říkala, že máte do Berlína si umístit meepla, tak už nemůžete. V tomto případě teda na tom pořadí záleží a pořadí určuje vždycky kancléř. Tady například nám to říká, že máme si umístit jednoho svého mípla do nějakého jednoho města. To znamená, vezmeme si mípla a dáme si ho třeba tady do Berlína. A další, co tady máme, tak poslední věc, že si máme líznout 4 karty a zahrát jednu. Tady nevím, jestli tohleto je novější verze, po případě jsem někde na BoardGameGeeku viděl starší verzi. Tady je napsáno, že si máte líznout 4 karty. Viděl jsem ještě jinou verzi, kde bylo napsáno, že si máte líznout 1 kartu. V tomto případě je to myšleno tak, že když si dobíráte ruku, tak si vždycky vezmete opět pořadí určuje kancléř. To znamená, vezmete si 2 timeline karty a následně si máte líznout z dobíracího balíčku 3 vrchní karty. Jelikož tady máte aktivní agenda kartu, nějakou kolaboraci, tak v tomto případě vám říká, že si místo těch 3 máte líznout 4. Pozor, není to teda tak, že si líznete 3 a následně z této karty si líznete ještě další 4. To byste jich měli na ruce moc. Je možný, že tohle je nějaká starší verze. Je možný, že v té nové verzi to opravili, aby to nebylo matoucí, protože tam je napsáno, že si máte líznout 1 kartu, což je mysleno 1 kartu navíc. A zároveň je tady potom napsaný, že 1 kartu z těchto těch 4, co jste si lízli, máte diskartovat, ale někdy je tam napsaný, že třeba máte 1 zahrát. V případě, že jste teda tohleto všechno udělali, tak fáze číslo 2 končí a můžete přejít na fáze číslo 3. To je ta impuls fáze, a to z toho důvodu, že samozřejmě, jak jsem říkal předtím, hrajete tady z ruky jednotlivý karty. To, že vyložíte kartu a vyhodnotíte ji, tak tomu se říká impuls. V tomto případě, pokud by třeba například všichni hráči měli na ruce 5 karet, tak hrajete v tom kole na 5 impulzů. Samozřejmě díky těmhletěm agenda kartám je možný, že někdo bude mít na ruce těch karet 6, takže všichni hráči budou hrát na 5 impulzů, jeden hráč například na těch impulzů 6. Kdo bude začínat hrát karty, tak opět určuje kancléř. V případě, že teda přijdete na řadu, tak je možný zahrát jakoukoliv kartu máte na ruce. Některé karty mají napsané, že jsou možný hrát pouze prvním impulzu, po případě jsou tam nějaké jiné podmínky, je potřeba si teda pečlivě přečíst vždycky text. Pokud to teda budeme brát obecně, tak jakoukoliv kartu je možný zahrát na 3 způsoby. První způsob, takový ten klasický u těch CDGček, tak je tady tenhle ten event. Event je vždycky to, co je pod tím obrázkem. Máte to tady rozdělený na určité sekce, vždycky je tady napsáno end, po případě or. Samozřejmě je potřeba se podle toho řídit. V případě, že tam je end, tak vyhodnotíte všechny. V případě, že tam je or, tak si vždycky musíte vybrat. Další možností, na co zahrát kartu, tak jsou tyhle ty kolečka. Nevím, jestli to tady vidět, ale je tady jedno velký kolečko a zároveň je tady ještě jedno takovýto malý. V každém kolečku jsou určitý číslovky, například tady máte 3 a v tom malém je také 3. První možnost, jak kartu zahrát, tak je na tohleto velký kolečko. Velký kolečko vám vždycky přidá tolik bodů, kolik je tady v tom kolečku číslovka. V tomto případě to je 3 a vy teda máte možnost si ze svého boardu zahrát tolik akcí, na kolik máte bodů. Každá akce potom stojí určitý počet bodů. V případě, že vám body dojdou, po případě na tu akci nemáte dostatek bodů, tak samozřejmě ji nemůžete provést. A poslední možnost, jak zahrát kartu, poslední třetí možnost, tak je zahrát na obě dvě kolečka. Obě dvě kolečka se hrajou potom na posouvání otázek v této sekci. Jelikož tam máte to malý a velký kolečko, tak můžete posunout až 2 otázky o tolik míst, o kolik jsou v těch kolečkách číslovky. To znamená, my tady máme 3-3, můžeme si vybrat, dejme tomu, že bychom tady měli takhle na nule, po případě někde jinde nějaké otázky. Dejme tomu, že hrajeme za tyhle ty červený SPDčko. V tomto případě můžeme
jeden žetonek posunout o 3 místa a druhý žetonek posunout také o 3 místa. To znamená například, tady bychom komunistům vzali 1, 2, 3 a ještě bychom tady posunuli 1, 2, 3. Po případě bychom mohli vzít tady z této nuly a 1, 2, 3. Samozřejmě je to na vás, které otázky potom chcete na konci toho čtvrtého kola vyhodnocovat jako svoje vítězné. Jak jsem říkal, že si můžete vybrat, na jaký tři způsoby tu kartu vyhodnotit, tak pozor, toto neplatí u timeline karet. Timeline karty to jsou nějaké speciální eventy, kde by měly být nějaké historické události a z toho důvodu je potřeba, ať už si vyberete jakýkoliv způsob z těch tří možných, tak vždycky je nutný ten event zahrát. To, abyste si to pamatovali, protože já sice tady jsem ty karty vytiskl v rozdílný šířce, ale ve hře jsou úplně stejný a samozřejmě jak ty karty takhle držíte, tak si nepamatujete, která je timeline a která je ta vaše. Takže z toho důvodu je tady tenhle ten vykřičník, který vám ukazuje, že v případě, že tuto kartu zahrajete například na ty jedničku, kterou máte v tom velkém kroužku, to znamená na ty body, po případě na ty otázky, že byste zahráli jedničku a trojku, tak i tak je potřeba ten event vyhodnotit. A to samozřejmě, i když to pro vás nebude výhodný. Bude to třeba výhodný pro nějakou jinou stranu. Jelikož samozřejmě musíte zahrát všechny karty z ruky, tak není možný jako v jiných CDGčkách, že třeba event, který pro vás není výhodný, tak spálíte na body. V tomto případě ten event se dostane do hry tak jako tak. Je jenom na vás, jestli se dostane při prvním, po případě při tom posledním impulzu. Pojďme si teda říct ještě ty jednotlivé možnosti podrobněji. Asi to nejlehčí je vyhodnotit akci na event. Jak je tady vidět, tak máte tady dvě zelené sekce, to znamená, budete postupovat od zhora dolů. Dále je tady docela přehledná ikonografie, aby se nepoužíval moc text. Co jednotlivé ikonky znamenají, pak bohužel nemáte vysvětlený na jednom místě, ale máte to rozesetý skoro po celém manuálu. Asi nejvíc těch ikonek je popsaných na straně 9 a 8. Například tady vidíte, že když máte ten čtvereček, tak to znamená tenhle ten žetonek. Já teďka tady nebudu vysvětlovat všechny ty druhy ikonek, ale věřte, že v momentě, kdy se to naučíte, tak jsou docela intuitivní a hned vám dojde, co která ikonka znamená. A samozřejmě, až budu vysvětlovat hru, tak některé i ty ikonky zmíním a vysvětlím. V tomto případě teda, když budete vyhodnocovat event, tak tady vidíte, že máte vzít ten čtvercový žetonek, který má na sobě napsáno worker, a jak je tady vidět, tak je tady šipka, černá šipka vždycky znamená umístit něco na bord. To znamená, v tomto případě tady vezmeme žetonek workers, například zde u tohohle žetonku je tam těch workerů více, některý žetonek tady vidíte, že nadržuje SPD, jiný zase centrum a tak dále. Prostě tady vám říká, že musíte na bord umístit workera, tady je worker, tím pádem to splňujete, můžete si vybrat, jakýkoliv ten žetonek vám víc vyhovuje. To znamená, v tomto případě samozřejmě si vybereme SPD, protože hrajeme za SPD a dáme ho takhle do tohohle řádku nejvíce vlevo. V případě, že by tam měl přijít nějaký další žetonek, tak vždycky jdeme opět zleva a posouváme ten, který tam byl, stále dál a dál. Zde potom platí pravidlo, že tady máte určitý omezený množství. V případě, že byste měli tento řádek takhle plný a chtěli byste sem dát další žetonek, tak bohužel všechny se sem nevejdou a to znamená, vyšoupnete žetonek nejvíc vpravo a ten, co je vyšouplej, ten zase vrátíte naspátek tady do zásoby. Další, co musíte udělat, tak samozřejmě pokračovat do té druhé sekce, protože je tady napsáno end a tady opět vám to umožňuje dát, respektive posunout jakoukoliv otázku. Vidíte, tady je bílá nebo žlutá, to znamená, cokoliv je tady na tomhletom bordíku, kde se posouvají jednotlivé otázky, tak vy tady máte možnost jakoukoliv z těch otázek posunout o dvě místa. To znamená, například tady můžeme posunout i žlutou, dáme na nulu a o dvě místa jsme SPD 1, 2. Takto. Některé eventy potom tady mají napsané, že v případě, že je provedete, tak kartu máte i hned odstranit. V tomto případě samozřejmě ji dáte někam stranou, kde pak už ji nebudete moct znova použít. Pokud použijete například tento event,
Tady samozřejmě nic takového napsaného není. To znamená, dáte si ho zde na odhazovací balíček, respektive do sekce, kde máte odhazovací balíček. Co bych ještě chtěl zmínit, že občas je možný, hlavně se to vyskytuje na těch timeline kartách, že tam jsou nějaký eventy, které nejsou pro vás příznivý, i tak je potřeba to vyhodnotit a je potřeba to vyhodnotit tak, aby to bylo co nejpřesnější tomu, tak jak je to tam napsané. To znamená například, když vás to bude nutit, hrajete za SPD, bude vás to nutit například tady umístit nějakýho workera té černé strany a řekne vám to, že umístíte to do nějakého města, tak samozřejmě to nebudete cpát semdle, kde už do Berlína nikoho umístěvat nemůžete a řeknete, tak do Berlína nemůžeme nikoho umístit a tím pádem my tohodle černého mýpla neumístíme nikam. Bohužel je potřeba, když to říká, umístěte jednoho černého mýpla do města, tak vybrat takové město, kam to umístit jde, to znamená například semdle. Další tu druhou možnost, kterou můžete si vybrat, tak je utracení bodů na debatu, to znamená vyberete si jak to velký kolečko, tak to malý a tato karta vám dává 2 body k posunutí jedné otázky a 3 body k posunutí druhé otázky. Není možné to nějak kombinovat, nemůžete tu dvojku, například tyhle ty dvojky přesunout 1 bod do toho malého kolečka a tam byste třeba měli 4. Není možné to ani rozdělovat například na 4 otázky. Vždycky je to 1 otázku za 2 a 2 otázku za 3 body. V tomto případě máme tady teda takovouhle situaci. Jsme SPD, například bychom tady ještě měli takovýhle otázky. To znamená, například tuto otázku posuneme za 2 takhle a jelikož opravdu chceme vyhrát tuto, tak tuhle to bychom posunuli 1, 2, 3. Otázky se nemusí posouvat pouze po těchto těch zvýrazněných lineách. Máte tady ještě další sekce, to znamená, například, když budete tady a budete chtít tuto otázku, tak není nutné ji posunovat takhle, ale můžete ji posunout i takto. Proč byste to dělali? Je to z toho důvodu, že když třeba máte tuto otázku a máte pouze 1 bod na posunutí, tak ji nemusíte posunout takhle, kde ji nevyhraje nikdo, ale můžete ji posunout takhle, kde, jak vidíte, tady ta sekce je dělená a to znamená, když tady bude nějaká otázka, tak sice jste ji nevyhráli, ale dělíte se o tuto otázku s komunisty. To, jak se tady ta dělená sekce vyhodnocuje, bych se pak zmínil až v té 4. fázi. Samozřejmě je potřeba se pohybovat pouze ortogonálně. Nikdy není možný se pohybovat diagonálně. To znamená, kdybyste měli 1 bod a byli byste tady na té 2, tak není možný diagonálně se posunout takhle. V tomto případě za 1 bod nijak to nepomůže. Vždycky to vyhraje ta komunistická strana. Další pravidla, které potom tady platí, tak nemůžete nikdy tu otázku posunout mimo stupnici, to znamená, není možný, kdybyste opravdu tuhle tu otázku chtěli vyhrát a měli 1 bod, tak není možný si to takhle jako pojistit, že vyjedete z té stupnice a už je to vaše. Vždycky je potřeba zůstat na té stupnici. Kdekoliv, jakákoliv otázka na stupnici je vám dostupná a můžete s ní manipulovat. To znamená, i když tady černá strana bude mít na 6, tak vy pokud naschromáždíte nějakým záhadným způsobem 6 bodů, tak ji můžete dostat zpátky na 0. A dále, jak jsem vám říkal, tady máte tu stupnici rezervních bodů. V případě, že jsme teda SPD a budeme mít třeba tady tenhle ten váleček na 2, tak v tomto případě je možný ty 2 body, které tady máme v rezervě, utratit i na posunutí jednotlivých otázek. Vždy to platí 1 rezervní bod na 1 otázku. Vždycky je pravidlo maximálně 1 rezervní bod na 1 otázku. A poslední možnost, asi ta nejtěžší, tak je možné utratit kartu na body, za které pak můžete provádět různé akce. Jak jsem říkal, vždycky můžete používat pouze ty body z toho velkého kolečka. Tady vidíte, že je 2, v tom malém kolečku je 3, nikdy není možné to prohodit. Vždycky platí ta číslovka v tom velkém kolečku. To znamená, tady ta karta, pokud ji utratíte na body, tak vám dá 2 body pro různé akce. Jaké akce to jsou, tak máte zobrazený tady na té desce. Ta hra je lehce asymetrická a to z toho důvodu, že každá strana tam má, dejme tomu, podobné akce, ale ty akce mají různou bodovou hodnotu. U některých stran se ty akce mírně liší. Pojďme si teda ty jednotlivý akce popsat podrobněji. Jako první, co musíte udělat, pokud chcete provádět nějaké akce,
tak musíte vybrat město, v kterým ty akce chcete provádět. Pokud vám karta dala například 4 body, které můžete za ty akce utratit, tak vždycky je nutný všechny ty body utratit ve městě, který si na začátku vyberete. To znamená, v tomhletom případě bychom chtěli například provádět tady v Lipsku a chtěli bychom odstranit tenhle ten žetonek chudoby. Z toho důvodu řekneme, že provádíme akce a provádíme je v Lipsku. Od této chvíle máme pevně dané město, kde ty akce budeme provádět. Další bod, co řekneme, že například provádíme tady mobilizaci. Jak je tady vidět, je tady jednička v tomhletom kolečku, to znamená, tato mobilizace nás bude stát jeden bod z těch 4, který nám dala ta karta. Některé akce je možný opakovat vícekrát, jiný akce, který je možný udělat jenom jednou, tak to tady mají všechno napsané. Tady například, že demonstrace můžete províst jenom jednou za impuls. Jednou za impuls, to už jsem říkal, to se myslí tím, že vyložíte kartu. Samozřejmě v momentě, kdy máte novou kartu, tak už je to jiný impuls a už tu demonstraci můžete provádět znova. Ale z těch 4 bodů, který budete provádět v Lipsku, tak můžete utratit jeden bod pouze jedenkrát za demonstraci. To sami tady potom máte u tohohle counter co-opu a tak dále. Vždycky, když je tam takováhle podmínka, tak to na tom boardu je napsaný, aby se vám to nepletlo. První akci, asi tu nejjednodušší, to je tady ta rezerva. Jednoduše utratíte z těch 4 bodů jeden bod a posunete se takhle o jedna na tomhletom tracku. Pokud utratíte druhý bod, opět se posunete. Maximum je tady 2. Samozřejmě, když utratíte další bod, už se nemáte kam posouvat. To znamená, je to bezpředmětný. V tomto případě jsme se teda, dejme tomu, posunuli takhle jednou. Samozřejmě to platí i naopak. Pokud by vám tady měli jste třeba 3 body a tady vidíte ten counter co-op stojí 4 body, tak takhle utratíte jeden bod, popřípadě i 2, kdyby vám do té 4 chyběly 2 body a můžete provádět counter co-op, i když vám karta dala například jenom 2 body. Další opět nemoc složitou akcí je tady ta mobilizace. SPD jí má za jeden bod a ta značí, že do města, který jste vybrali, můžete například tady ze této zásoby nasadit jednu jednotku. Je to tady všechno napsané, takže klasicky vezmete jednotku. Vybrali jsme si Lipsko a tím pádem ji sem nasadíme. Další, co je možné dělat, tak například by situace byla takováhle. Za jeden bod je možný tuto jednotku přesunout do města, který jsme si vybrali takto. Šahat nesmíme na jednotky, které jsou samozřejmě takhle mimo bordík, nejsou tady v tomto supply, a to z toho důvodu, že tyto jednotky ještě jakoby neexistují, nebyly sformované. Dále nesmíme šahat na jednotky, které jsou v tomto čtverečku. To je z toho důvodu, že tyto jednotky jsou v podstatě, nevím, rozstřílený nebo rozprášený. Aby jsme jednotky z tohohle čtverečku, z těch rozprášených, tak je musíme znova sformovat a na to jsou nějaké akce, které jsou někde na kartách v nějakých těch eventech. Popřípadě k tomu tady tuším slouží tyhle ty jednotlivé otázky.